večer. Vysílání. Všechny vás tady zdravíme a vítáme. Je to po nějaké době, co vysíláme takhle z domova. Minimálně je to docela dlouho, co jsem takhle ve svém kumbálu zařizoval celý stream, takže mám jako mega strach, co se všechno podělá. Když tak nám dejte vědět, co... Jo, už píšete, že to bude mega nahlas. Já mám ten pocit taky, tak já ji trochu stáhnu. Já jsem zase nechtěl, aby hudba nebyla příliš potichu. Tak, dejte nám vědět, jestli je všechno v pohodě už teďka, jestli je to lepší. Samozřejmě chcete slyšet spíš nás, ne stream, ten si pak můžete pustit znova. Ale to, koho by ten stream zajímal, že jo? Přesně tak. Vás určitě zajímá především náš komentář. Každopádně vítejte u našeho streamu aktuálního State of Play. Já tady vítám Aleše. Ahoj, já tu vítám Pavla. Ahoj všichni, já to ještě trochu stáhnu, že se tam ještě někdo stěžuje. Tak, teď už to snad bude v pohodě. A tenhle ten State of Play by měl být zaměřený především na PlayStation VR 2, což je zařízení, který tuším, že včera právě vyšlo na světlo světa. My už jsme ho stihli zrecenzovat Horizon Call of the Mountain a zítra vyjde velké shrnutí drtivý většiny dostupných her, který jsem měl možnost si vyzkoušet. Já nejsem skoro slyšet, jo? A velmi zní dobře, ale Aleš je taky mega nahlas. Ty mě možná polaď v tom Discordu. Já se můžu zeslabit, ale to ti nepomůže. Dammit. To víte, už jsme to nedělali dlouho. Tak já tě trošičku takhle potlumím. Tak. Doufám, že to bude lepší, když tam nám dáte vědět, ale kromě toho VRka by tam taky mělo být hodně informací o Suicide Squad a o PlayStationových hrách od third party vydavatelů. Na což se těšíme. Já jsem hrozně zvědavý. Máš nějaký tipy, co by tam mohlo být? Jo. Že jsem se nad tím nestihl zamyslet. Já se jako připravuju na to, že budu hrozně nemzat až počkovat u Suicide Squadu. Který se prostě ze hry, na kterou se hrozně těším, po tom, co líknuli nějaký ty screenshoty asi 4 různých druhů měn a shopu, jako za mě mění v něco, co může být hrozný. Dialgon říká, myslíte, že bude Resident Evil 4 demo? To je rozhodně možný. Moje největší přání je, aby se tam objevil Beat Saber s poznámkou Available Now. Jako to by bylo fakt super, to si myslím, že by hodně boostlo PSVR 2 takhle do začátku. Ale žádný indicie k tomu teda nejsou. Takže we will see. Jako, myslím si, že mít Beat Saber je celkem imperativ pro Sony. Aby to tam bylo co nejdřív. Už jsem tě trochu zase slumil, že tu se objevují věci jako Bluepoint Games a remake Bloodborne, to bych nečekal, protože tohle to má být skutečně stream, který se věnuje third party hrám. Z toho samého důvodu třeba nečekejme ani ukázku Spidermana, což je ta jedna velká Sony exkluzivita, která by tenhle ten rok měla vyjít. Zároveň by bylo trochu divný, kdybychom teďka viděli Spidermana, že jo, protože s tím Suicide Squadem by se to tam trošičku... By se hrozně bylo, no. Furt se máš zesílit. Mám se zesílit? Mhm. Aleš řve, Pavel ševelí, to se často nestává. To je pravda, to se často nestává, ale já tomu teda vůbec nerozumím. Proč tomu tak je? Tak já tady ještě zkusím... Já můžu ještě sebe stáhnout manuálně na mikráku. A ty sebe ohul. Já jsem ale ohulen úplně nejvíc, co to jde. Prej jsem se seknul. Takže já tě ještě trošičku jako slumem. Prej jsem se seknul v obraz, ale já se vidím, jak se hejbí. Seklej. V OBSku seš seklej. To je peklo. Ale uvidíme, co se stane, až přehodím na ten samotný stream, který už by snad mohl začít. Jako přiznejme si, já v pohybu nejsem nijak, to zvláště jako... Hele, 16 vteřin, nevím, jestli to ty vidíš stejně, ten odpočet. 9 vteřin, 8 vteřin. Měškovi zraky, to je peklo. Zrychli se, šarčeným trikem. Já nás každopádně přepínám do studia, kde se hýbeš, takže to snad bude v pohodě. Výborně. Tak, začínáme nějakým trailerem.
Vidím, že jsem špatně oříznul naše hlavy, ale teď už to prostě nebudu řešit. A to ukážte. Ne! Ne! Tak, začínáme teda se střihem VR her. Z nich koukám, že většinu jsem si mohl vyzkoušet. Tuhle teda ne, bohužel zatím. Já teda musím pochválit Pavla, který vlastně stáhnul zase celé PSVR pokrytí a stále ho pokrývá. A... Tak já už jsem se zase trochu zesílil. A ty máš taky zesílit, všichni se máme zesílit. PlayStation VR 2 is finally here. Let's dive right in with a look at 5 games arriving on PlayStation VR 2 this year. Teď jsem zase zasekl já. To je v pořádku. To se odsekne. Jako nebýt... To je... Jo, tak nic jiný. Co se zmátl. Nebýt za rohem daně, tak jako uvažuji o PSVR 2, ale počkám si. Všem toto vypadá velmi dobře. To je zevně úplně nová hra, o který jsme ještě neslyšeli. A dokonce vyšla na začátku nějaký... název, ale... Možná, že vyšla už na nějaký jiný járec, což je taky jako častý případ. Že se samozřejmě spoustu věcí bude znova vydávat na PSVR 2. Ale vypadá to hodně jako... slušně, no. Vypadá to velmi solidně, no. Musím říct, že tak jako úplně basic aktivita, jako je tohle jako běžný střílení, je vlastně jedna z nejuspokojivějších věcí, co na tom zařízení můžeš dělat, takže... Deadfish se ptá, jestli tenhle stream bude o VR hrách. Ne, bude to o VR hrách, pak tady bude snad hodně o Suicide Squadu a pak nějaký ještě third party hry pro PlayStation. Tohle vypadá jako ty Sons of the Forest, nebo aspoň myslím, že by to mohlo být ono. Což je survival hra, která teď zrovna vychází, i když... Tohle už nevypadá jako Sons of the Forest. Ne, to asi není ono. Protože ty Sons of the Forest vypadají opravdu jako... A ty vlastně nejsou VR, co bodno. Teď se mi úplně spojily dvě věci, protože oni ty Sons of the Forest dneska vycházejí. Jasně, Green Hell, jo. Green Hell, VR-ko. To je VR-ková záležitost. Nově, protože Green Hell dřív byla taky jako běžná hra. Přesně. Měli ten originální novinářský pack, v kterém ti poslali krabičku se sušenými červy. Fakt? To vůbec nevím. Já jsem to nabízel v redakci, ale nikdo to nechtěl. Tohle už vypadá jako, když si v 90. představili virtuální realitu. No a zároveň je to prostě, jako, jak teďka mám zhruba 3 týdny to VR doma, tak tohle je taková jako úplně nejvíc VR hra, co si umíš představit, jako úplně ten barebone nápad. Jo. Ale jako vizuálně to vypadá zajímavě a ty animace nejsou vůbec špatný teda. Synaps. Dětví říká, že nebýt to VR hra ten Falklands, tak je to úplně obyčejná střílečka. No to souhlasím, ale zase Falklands měli docela dobrou tu stylizaci. Zase seš oproti mě trochu potichu. Nadace? VR nadace? Hele, možný je úplně všechno. Ve VR je možný úplně všechno. Jako jo, já teď úplně mám jako totální zásek, jestli na DC jako nevyšla i mimo VR, ale... Já, teď jsem se oceknul. Ocek ses.
Zázrak. Máš se to prý trochu zesílit, ale teda musím říct, že plížení a střílení do hlav není úplně to, čím nadace proslula ani obří energetická děla, takže... Já si ten mic dám trošku blíž k obličeji, ale jako já se tady už nějak zesílit nemůžu. Minimálně ne teda v tom Discordu. Ještě se já teda můžu jako zeslabit a ty nás můžeš globálně nějak. Hele, já bych to asi radši nekomplikoval. Dobře, tak já... Doufám, prostě... že jsem aspoň trochu slyšet. Je to něco, na čem budeme muset ještě zapracovat, což je věta, kterou od nás určitě už diváci mnohokrát slyšeli. A tak přiznejme si, až do covidu už něco uplynulo a už máme hezké nové studio. Přiznám si, že tohle mě zajímá teda mnohem víc než nadace, která na mě působila tak nějak jako, OK. Ježiš, to bude hrozně depresivní. Proč? Pokaždé, když mrkneš, tak se prostě jako posuneš v čase. Takže prostě mrkneš párkrát a budeš mrtvej. Ne, všichni kolem tebe budou mrtví. Jo, no. A ty řekneš, všichni jsou mrtví, Dave. OK, je tam rakev, tak to je dost depresivní jako. No, tak to vždycky dopadne. A je to jenom otázka času. Something so terrible. You're trying to blink right past it. Blink of an eye. Mimochodem ta velká blikající červená věc, ta bude ve VR vyloženě jako velmi příjemná. Myslíš, že no, to bude tak? Když budeš mít prostě před očima tuto blikající věc, tak good luck. No, mě by hrozně potěšilo, kdyby prostě tam bylo nějaký překvapení, který třeba fakt vyjde už dneska, no. Ale dočkáváme se nových záběrů z Destiny 2 Lightfall, což mimochodem vlastně už jako taky není third party studio, když přece jsou... Není, to už je first party, jako. Že bychom jako se dočkali nějakého překvapení. Uvidíme. Jako pro mě z Destiny už zbývá jenom hezké filmečky. Potom, co jsem to recenzoval a potom, co jsem se do toho zkoušel během covidu vrátit, tak jako ne. Já bych to strašně chtěl hrát, ale tím přechodem na free-to-play model a úplným doslova rozesráním té příběhové linie, ve které už se teďka jako vůbec neorientuju, tak to pro mě prostě přestalo dávat smysl. A můj problém je, že i když se tam prostě snažíš, tak jako část toho obsahu je zamčená, nebo aspoň byla tehdy, část nebyla, a teď jako si říkám, a kam mám tedy jít, aby mi to dávalo aspoň trochu smysl, jenom tu neběhám jak blbec a grindím, jako. Ale filmečky prostě krásný. Já na to strašně rád vzpomínám, protože ta hra byla jako extrémně zábavná, měla skvělou gunplay, ten svět byl úplně fantastický. A já jsem do toho nejvíc času dal v době, kdy vlastně byla jednička a takovej ten velký datáč. Fallen King, myslím, že se to jmenovalo. Myslím, no. Jako já měl v vozovkách tu smůlu, že jsem to recenzoval a dal jsem tomu tehdy velmi zklamanou šesku. Já se nedivím, protože ten základ byl úplně zoufalej. Mělo to fakt jako spoustu meze. Ale když tu hru tenkrát oznámili, tak to bylo jako největší wow. Prostě... No to bylo totální wow, jako ještě prostě. Já jsem byl tehdy vlastně na E3, teď tam prostě jako ještě ukázal, že tam bude Dinklage. A to přestávání odvedl... těch lodí prostě, a že to byla fakt jako hra budoucnosti, jako něco, přesně, no. Něco, co si vlastně, jako jsme si do té doby vlastně neuměli vůbec představit. A... Což tím způsobem, jako ona to je hra budoucnosti, jako vydrželo to doteď a skvěle, ale už se to fakt obtížně nasedá. Čia, to je ta hra, jak se vám líbí, ne? Jo, ta se mi líbí, vypadá strašně rostomile. A uvidíte, že to bude boží. Úplně boží. A budeš to hrát, Aleši? Hele, s mým časem, já nevím. Já se teď soustředím na to, abych dohrál Jakuzu. Já už si dávám před sebe malé cíle. A to ještě nevíte, kolik tady mám kolem neslepených modelů, jo, jako.
ale vypadá to strašně hezky a cute a uklidňujícím způsobem. Asi to zkusím hrát. Kdyby to vyšlo na mobilu, to by bylo. To... Jsou tam delfíny a korály, ještě živí. Jo. Koukám, že už nám chodí tiskovky s oznámenýma VR hrama, to je hezký. Jo, to je pěkný. No tak to je zanedlouho. Chia is one of our most anticipated games and it's launching into the PlayStation. Aha, tak ty jsi zase napřed trochu ty, tak určitě. Speaking of PlayStation Plus, let's take a look at what's coming. Jo, ono to vyjde rovnou v plusku, jo. Tak to je mm-hmm. To je jako super, to jo. Ale Minecraft Dungeons, to jste tam nemohli dát dřív, než jsem to všechno koupil. To si děláte ze mě srandu, ne? Hele, a Code Vein, jo. Code Vein. Ale mě nebavil. Přijí rusky do katalogu. Tohle hra ještě existuje, jo. Rainbow Six Extraction. Já teď koukám na Humanity, nevím, kde seš ty. Já se teďka dívám na novou hru od tvůrců Tetrisu Effectu Ares Infinite. A jmenuje se Humanity. Asi, tam svítící pes. A spousta lidíček. Jo, ale seš napřed, Aleši, takže přestaň spoilovat. Protože až teď vidím hodně. Spoustu lidíček. Tak mi řekni, až tam budou obří fukary, který ty lidičky sfoukávají. Teď. Děkuju. Jako trochu mi to připomíná Lemmingy, což mi přijde o to brutálnější. Ale můžeš ale tam zároveň... stavět 3D svastiku, takže... No jako působí to trochu jako Lemmings, co? Jako působí to hodně jako Lemmings. A zároveň to působí trochu jako Lemmings na LSD. Takže Lemmings. Ano. A teď jsou tam, teď se tam zabíjej. Okej. Okay. Dobře, jako zatím... Nevím, tohle nebudu hrát. Mindfuck. Cože? Tohle nebudu hrát, to jako jsem ne? Téměř jistý. Jako já zase nebudu mít čas, zase tam ne... Asi to budou Lemmings, no. Ale můžeš tam sdílet svá mistrovská díla, takže je to komunitní... A můžeš to hrát ve VR, myslím si, že to bude úplně úžasný, jak tam teď zrovna byly záběry, jako jak se tam pohybují ty šipky a... Hele, za mě dobrý, tyhle ty experimentální VTF hry beru. No. Tak, teď už jsem měl být jako na stejnou. Jo, teď tady vidím obřího jednoho velkého člověka, stvořeného ze spousty malých člověků. Aha, mě teď začala, teď vidím kytaru, tak ty ještě nevíš kytaru. Ne. To... Tak si to pauzni, teď vidím... Teď vidím kytaru. Počkej, to zase taková ta hra, ne, tak to je něco. Yeah. Už jsme to viděli. To je pro furíky. Jo, to je ta furry music. Big day, class president's speech at the assembly. In light of the whole space rock potential demise of civilization thing, my chosen thing feels off. Jako vypadá to jako spíš příběhová adventura s tím. S rhythm game. A vlastně jo, je to taky takový jako sympatický mindfuck. Ale, a vlastně já nebudu opovrhovat jako tím, že je to rhythm game, protože třeba High on Life do prdele. Hi-Fi Rush jo. Je fakt super. Hele, já jsem teďka... Dneska mi poslalo španělské studio, nevím, jak se teďka jmenuje, myslím Studio 51 nebo něco takového. Mi poslalo svoji VR hru Drums Rock, což je prostě hra, ve které za pomocí bicí soupravy zaháníš hordy démonů. Mm-hmm. A je to v podstatě jako bicí v rockbandu, akorát jenom virtuální.
No. A je to úplně fantastický. Totálně jsem na tom uletěl. Jako, má to jedinou vadu, že je tam jenom nějakých 15 skladeb. Ale jako je to fakt skvělý. Mm. A je tam úplně fantastická haptická odezva, takže ty prostě třeba každou tu skladbu, každý ten level začínáš tím, že prostě musíš třikrát o sebe poklepat těma paličkama. Ježiš, to je boží, tak to je super. A cítíš to prostě, protože ta haptika mm-hmm. funguje. No. Jo, jako, no, asi si časem pořídím VR-ko, i kvůli dětem, ale musím počkat na Beat Saber a to. Naruto už tam máš, viď? Jo, Naruto už tady mám, no. Já prostě, mě je vlastně hrozně líto, že mi tyhle ty hry nic neříkají, protože zjevně mi uniká úplně obrovský množství obsahu, který Bandai Namco neustále chrlí, jako... Jako jo, ale zároveň ti řeknu prostě, že nechci sledovat Naruto. Já se omlouvám všem, kteří milujou Naruto, ale pro mě je to fakt jako nedobré anime. Obrovskou fanouškovskou základnou, ale jako... One Piece... Jako ve Fortnite se pořád objevují nějaký věci jako Dragon Ball, Naruto, My Hero Academia prostě. No jasně, jako to jsou prostě jako obrovitý značky. To prostě... Je mi úplně jasný, že jak se tam objevil Naruto nebo My Hero Academia, tak jako to musel udělat cha-ching. No to asi ono, a mě právě mrzí, že si nemůžu kupovat ty skiny, protože k ním necítím žádnou jako osobní náklonost. A tak jako jestli chceš, tak já ti toho Naruto jako někde seženu, jo, je to asi jenom tak 350 dílů a pak je Boruto. Ale jako třeba teď sleduju anime, který vlastně na něm pracuje i Namco Bandai. A je to prostě strašně zajímavý, jak nemáme moc přehled o tom, že tyhle ty herní firmy hodně šlapou do toho anime. Jako, že je Nier Automata, tak to víme a já počkám, až se to celý odvysílá v tom simulcastu, než to zrecenzuju. A že prostě jako fakt dobrý anime, z kterých můžou být zajímavý hry jsou. A zároveň říkám jako, že tady... No, Larian! Takže oznámení na konzole, nebo to jsme věděli, že to chystají i na konzole? Ty, já nevím, mám pocit, že jsem žil v tom, že ne. Protože jsem si už říkal, jako tak konečně bude hra, u který jako budu zase muset si jet u PCčka, ale... Jako pokud teď oznámí, že to třeba vychází ve stejný den jako PC verze, tak já si koupuju konzolovou. No ale hlavně jako mě v tu chvíli ta hra začíná zajímat, protože já vím, že prostě bych dlouhý RPGčko u kompu už jako neodseděl. Ale... Teď to by byl velký game changer pro mě. To bylo pepo. Jako já se na to těším tak, že jako klidně u toho kompu budu sedět jakkoliv dlouho. A ze switchový verze... Divinity vím, že jsou velmi schopní přizpůsobit jako ovládání konzolovému tomu. Jo, tak oni i ty starší Divinity normálně na velkých konzolích byly fajn. Ježiš, já se na to hru tak těším. Myslíš, že padne termín vydání? Please, please. Ha? No, tak super. OK. Je to 31.8. jako zní to trochu jako placeholder. Ale ono to je oznámen na 31.8. Já už jim to jenom nevěřím. Já doufám. Jako, možná s tím Day One Buyem jako trochu naběhnu, ale... Tyve, tak jako tohle je třeba zrovna hra, jako už bych dneska opravdu nechtěl hrát, to je úplně esence generičnosti. Mhm, a je to hlavně takový jako proč? Lepře řečeno... Ne, nevím, co hodí říct. A počkej, to už jsme viděli, to je taková ta vykrádačka Warcraftu, že jo? Jak jsme říkali, že to je prostě jako... Ta estetika je úplně prostě... Vovko.
Lost Zones are where you and your friends will team up to complete quests, collect loot, and hunt bosses like this Titan. Deadfish je zajímá, jestli Baldur's Gate 3 bude mít hodně odkazů na předešlé hry, protože je nehrál. Jako něco tam určitě bude, včetně toho, že tam budou některé postavy z dvojky vystupovat jako NPCčka, samozřejmě ten svět, ale myslím si, že to bude zcela plně funkční RPGčko i bez toho, abys to hrál jako ty předchozí hry. Hlavně jedničku bych ti už dneska nepřál hrát. We've got big updates on two highly anticipated Capcom games, starting with the debut of three new characters for Street Fighter 6. Skvělý, takže začneme Street Fighterem, OK. Proč ne, za mě dobrý. Jo, ale jako musím říct, že je to až ta druhá nejočekávanější hra od Capcomu, která má letos vyjít pro mě. Ale jako já se na Street Fightera těším a je mi úplně jasný, že to u mě dopadne tak, že si ho seženu. A pak si ho nebudu mít čas hrát. Ale já doha jsem, je tam prostě zandív. Jo, já jsem hrál tu nějakou tu betu, která ale bohužel, jako, já jsem hrál na PCčku, protože nějak jako jsme dostali klíč na PCčku bizarně a bylo to technicky nějak úplně zprasený, takže... Tak já jsem jako nejvíce Street Fighter odehrál na PCčku. Fakt jo. Tak jsem měl disketu Super Street Fighter 2 Turbo. Ano, disketu. Já jsem možná paradoxně nejvíc Street Fightera odehrál na PSPčku, kde jsem si koupil Super Street Fighter 2. Mhm, ale... Turbo. Asi jo, myslím, že to bylo Turbo. Jo, ona to... Cíle času to byla prostě... Ta Street Fighter hra, za kterou si šel. What? Nějaká havajská fighterka? Objem jejich stehen se téměř může rovnat Chun-Li, takže... Tak... Když jsi fighterka, tak prostě jako... No, to vůbec nebyla stížnost. Já vím, že to nebyla stížnost. To je chudák Blanka, zase dostává na tešku. Ale ta hra vypadá úplně fantasticky. Vypadá skvěle, jako no. Hlavně teda ty animace jsou úplně... perfektní. Ne, vypadá to úplně super, já teda doufám, že to takhle bude vypadat i v chodu pak. Cels je tvoje nejoblíbenější postava. Tyjo, nevím, asi Guile, ale především kvůli tomu úplně nejlepšímu hudebnímu motivu. Já prostě miluju Guile's team. Fuck Guile, ale je tam Kemi. Jako už nemá tak hezký, jako... Jo, jsou umírněnější, no. Jako čistě vizuálně samozřejmě Kemi, no. Ale v té původní verzi s maskáčovejma stehnama. To jako... A já musím říct, jako když má tady na sobě jiný venčeka, tak je to taky stylový. A jsem si jistý, že tam bude nějaký skin na tu původní verzi. Tyjo, to si nejsem jistý, ale pokud by náhodou naši diváci chtěli vidět ideální Kemi, tak můžou zamířit na Profi Gamers, kde je fantastická cosplayerka Kemi. Mm-hmm. A je to jedna z nejčtenějších novinek, který na Profi Gamers kde vyšel. Plechozor se mě ptá, jestli jsem chodil na Street Fighter na automaty u Jiráskáčů. No jasně. Ale pak jsem si ho pořídil už na počítač, no. Ale jako jo, no. Takže 2. června, ten letošek bude fakt nedupaný. Letošek je, jako hele, jsme na konci února. A já mám pocit, že jsem odehrál víc her než za celý loňský rok. To je asi pravda, ale... Což je možná. A teď mám tvoje hra. Já se na tohle tak těším. Já se na to taky těším, byla se postraně za ušima, ale prostě jako... Je to nutnost. A mimochodem i Resident Evil 4 teda dostane nějaký VR support. Tak jako nemusíme to přehánět s tou odvahou. Ježiš, to vypadá tak dobře,
open fire instead of your mouth. Long time no see. Major Krauser? Why? You can't save her. You can't save anyone. Takže to loni v létě koupil na Switch na dovolenou. No. Jako nedohrál jsem to a ani jsem se nedostal nějak zvlášť daleko, dostal jsem se do toho Salazarovo zámku. Ale prostě ta hra je i po všech těch letech, i v té původní verzi, prostě úplně skvělá. Já jako musím říct, že s tím prostě, jak začali dělat ty remakey, tak Capcom, jakkoliv prostě na ní občas budu remcat, tak se trefil úplně do černýho. A je vtipný, že vlastně jako trochu remcáme na trojku a i ta prostě v rámci konkurence je vynikající. Jen ta dvojka trošku nasadila tu laťku jenom. Já jsem fakt zvědavý, jestli budu dělat pětku jako. No, ta už nemá takovej kultový... Ta už je jinde prostě, no. Ale mám jí rád, jako ten koup je skvělej, ale... To je no, 24. března, kde to má... Coming soon, tyjo, tak... Coming soon, to je příliš vágní, škoda. Já si myslím, že vím, kdy to demo vyjde, ale podušel bych tím NDA. Tak, teď máte šanci zachránit mi naděje na Suicide Squad a sebrat mi zase pár hodin života. Hi everyone, my name is Darius Tharian and I'm the studio product director at Rocksteady Studios. Suicide Squad Kill the Justice League is the next installment in the Arkhamverse and will be releasing this May. It is a third-person action shooter set 5 years after the events of Batman Arkham Knight. Metropolis has been invaded and you're going in as the Suicide Squad members Harley Quinn, King Shark, Deadshot and Captain Boomerang to face off against the ultimate threat, a corrupted Justice League. The team has been hard at work at creating the best possible game experience for our players and we're Já vím, že jste dělali, co jste mohli, tak už to ukáž. Today, let's take a brief look at one of the missions in our game. Vždycky děláte, co jste mohli, prostě a... Jako zrovna Rocksteady, kdy tihle zklamali, no? Možná nadešel ten čas. Oh, you know what? Hold on a sec. Hello, Brainiac. Is it happening now? Great. You will have Luther ASAP. Good news! You want Luther, all you have to do is... come and get him. Já bych se na to tak strašně těšil, kdybych se tak strašně jako... nebál, že to dopadne jako trochu lepší Marvel Avengers. Pro mě to celý bude stát a padat na soubojovém systému. Pokud bude tak dobré jako v Arkhamu, tak skvělý. Pokud bude tak strašně jako v Marvel Avengers, tak hands off, no. Nebo v Gotham Knights. Nebo v Gotham Knights. To nebyla povedená hra. A přitom tohle se na tom stojí, že prostě jako likviduješ ty hrdiny. Ale třeba tohle jako vypadá fakt super. Jako, rozhodně to vypadá líp než Gotham Knights. Z toho plachtění jsem měl přesně pocit jako z Arkham Knighta. Což pro mě byla v tom roce 2015 asi nejlepší jako kvazi open worldová hra. Ale tohle to nevypadalo moc jako kooperativní. Ne, tohle to jako podle mě nebude jako... Já doufám, jakože, ale mě, jak říkám, mě prostě vytěsil ty líknutý záběry na těch milion různých druhů prostě měny, aby si skupoval oblečky.
Matěj Lesko právě tu hru, oboj Leško, promiň, tu hru hrozně urazil, že to vypadá jako Crackdown. Jako je fakt, že možná tam jako poskakujou až moc, no, ale... Jako, jo, no. Že jako když to dělala ta Harley, tak jsem si říkal, OK, tak má nějaký vystřelovací hák nebo něco takového, ale... Ale je to teď takový trošku... Teď už trochu jak... Crackdownovitý, no. Ale nebuďme škarohlídi, prostě furt to může být úplně super. Ne, jako může, jenom, no. A ty speciální schopnosti vypadají cool. Ale prostě je divný, když tam takhle skáče i jako Shark, no. Jako vlastně, když se tím přemýšlím, tak já bych chtěl, aby to bylo jako... Ježišmarja, Guardians of the Galaxy. To je hra, kterou jsem ještě pořád... ani pořádně nezačal hrát. A to přesto, že jsem si koupil za plnou cenu Day One. To je v pořádku, že děláme. Jako je velmi výjimečná situace u mě. Jako jo, no, ale občas máš takový to cukání, že si potřebuješ něco koupit. Zvlášť ty. Jako... Deadfish se nás ptá, jakou pařbu z éry PS2 bychom ještě chtěli zremakeovat a píše, že takový Oni by třeba mohlo být fajn. Já nevím, jestli si pamatuješ Oni, byla to taková rubačka od Bungie. Jo. S agentkou. Nevzpomenu si, jak se jmenovala. Taky ne, ale vím jako, co to mělo to takovou anime stylizaci. A bylo to, bylo jako, pamatuju si, že jsem měl demo z nějakého level CDčka a bylo to tak dobrý, že jsem na našem maloměstě si nechal v nějaký prodejně s počítačem objednat plnou hru za nějaký absurdní peníze prostě. No jasně. Pak se to téměř nedalo ovládat, čo, protože ta hra byla jako primárně konzolová, já jsem jí měl na PCčku. A samozřejmě jsem tenkrát nevlastnil gamepad, čo? Protože to mě ještě nepatřilo úplně k běžnému vybavení hráčů. Já jsem gamepad měl. Byl modrý. Jako... Teď jsem se dají na ty boss fighty, to podle mě jako bude klíčový. Jako nějaký střílení tam jako randomu, OK, ale na těch boss fightech to musí stát. Lasopravdy. You have to kill us, Diana. We have to die to save the world. No jako musím říct, že jestli mě tenhle ten trailer měl přesvědčit, tak mě úplně nepřesvědčil teda. Mě taky ne. Takhle, vyvrátil některé mé obavy, ale zároveň mi přinesl mnoho jiných obav. Pořád to samozřejmě může být super, ale není to teda ten trailer, který by mě úplně nahypoval, že teď prostě se těším na konec května. On prostě, jako podle mě to funguje skvěle v cutscénách, ale když vidím ten gameplay, tak... Suicide Squad Kill the Justice League is an extension of the Arkhamverse, and it's really about now reframing the story and telling it from the villain's point of view. Where are we going and who are we killing? It's a mixture of lots of the things I hope the fans like about Rocksteady. Jako teď vlastně uvidíme spoustu cutscén. No a jak píše Logan, no, konec byl super a gameplay nebyl super. We thought it'd be really fun and enjoyable to see this universe, but through the eyes of the villains. Jo, já bych tam mnohem radši chodil jako v takovýmhle third personu, kde prostě jako tu postavu vidíš víc a ne tam furt poletoval jako debil.
Tady je mi hrozně negativisticky, ale... Ne, já si myslím, že to je v pořádku, jako ta hra nás může jenom příjemně překvapit. Zároveň prostě jako se těšíš na takový ty momenty, až se jako budeš muset utkat se Supermanem. Is a classic Justice League, but with the sense that there's something wrong with them. They are now doing Brainiac's bidding, and Amanda Waller scrambles to try to remedy this and essentially save the Earth. And she recruits our four lovable characters into fighting the Justice League in an effort to. Jako líbí se mi, jak si vybírá ten vlastní design charakteru, ten je super. Your new mission is to kill. Ale nevím, proč teda jako Amanda Waller je zároveň tahle ta paní ze Star Wars, Jedi Fallen Order. Harley Quinn is definitely the most acrobatic of the crew. She's always. Takže Harley je prý nejakrobatičtější. The feeling of swinging and the momentum and the kind of physicality. No, feeling of swinging. Trying to keep that momentum going and use that to go over buildings or swing under bridges and chain that into kind of the grappling that she's got. It just feels spot on. Ale tohle to všechno prostě jako ani není jako Suicide Squad. Jako. Ale třeba jako to houpání nebo ten pohyb dělá v těch hrách strašně moc. Takže jo, jako. He's got a real swagger to him. And in this game he can also hover with his jetpack. He's super precise, he uses sniper rifles, assault rifles and pistols, and they all fit with his sort of the fantasy of playing as Deadshot as this master. Moje největší obava vždycky v těchto hrách je, že budou působit takovým tím MMOčkovým dojmem ve smyslu, že budeš, že jako ty zbraně nebudou mít punch, že budeš prostě kosit záplavy mobů, který jsou buď bullet punches, anebo naopak prostě padají na jednu ránu. Což jako teď vypadá, jako... Víš, prostě taky ten jako The Division style, že vlastně z toho střílení nemáš ten dobrý... Nemáš... No jako a zatím to tak dost vypadá, jo, jakože... Což přesně právě jako Arkhamská trilogie nebyla, protože tam každý ten souboj byl úplně jako mega skvělej, že jo, byl prostě crunchy, cítil si každý ten úder. Přesně, naplánoval si to. A vlastně se strašně malým, nebo minimalistickým ovládacím schématem, který se spoléhal prostě na dvě tlačítka, tak si dělal úplně jako neuvěřitelně cool věci, že jo, prostě ses úplně těšil, co zase uvidíš s tím Batmanem. Jo, jo, přesně, no. A tady jako musím říct, že teda už jsem trochu alergický na to, aby jako, pardon, dneska říkám hrozně jako, že tam tank, který má na sobě svítící body, do kterých se budeš trefovat a tím pádem jako mu to bude dávat větší damage, jako. Sorry, ale už nejsme jako v raných dvou tisícovkách. And then finally we have Gizmo, who is helping the squad with insane vehicle creations that let you blow shit up. Metropolis is your playground. Okay, jako pokud tam bude nějaký ujetí vedlejší postavě, tak dobrý. Jako ten, jak byl v tom druhém filmu, sakra, jak se jmenoval, Polka Dotman. Polka Dotman byl boží. Kdyby tak klidně bych vyměnil kapitána Boomeranga za Polka Dotmana, myslím si, že by to té hře prospělo. A Boomerang je jaký dobrý tady asi. Nice, Polka Dotman byl OP jako. To je pravda. Já si se představ, že bys hrál za Polka Dotmana a všechny postavy, které by potkal, by vypadaly jako tvoje matka. Jako jo, no, ale trochu se obávám, že v téhle hře bys neviděl ani ty obliče. Michal Krupička je krutý a říká, že mu to připomíná DC Universe Online, které jsem hrál, no, dokonce doma ještě sběratelku. Já už nevím, kdo to psal v tom chatu, ale vlastně fakt jako to přirovnání s tím Crackdownem je docela přesný, no. Jako minimálně teda z toho, jak jsme kdysi Crackdown vydali v těch trailerech, no, ona pak ta hra byla jako... Takhle, ten Crackdown vypadal mnohem kůř a... Myslím si, že velkou část toho kouzla bude tvořit to, jak se ty postavy ovládají a asi i to, jak se budou lišit ty zbraně, o kterých teď mluví. For example, if you have a Bane gear set and you trigger his buffs in the game, jen se teda bojím jedné věci, jak víš, jako mluví o gearsetech.
který budeš sbírat. Ať to po mně pro boha nechce. Abych znova a znova hrál tu misi. Tohle je přesně to, co jsem nechtěl vidět. Ne. A tohle je přesně to, čeho jsem se bál. Ne. No, a to je to, proč jsem si přesně to, co jsem nechtěl vidět. Use the weapons that you need to complete your missions. No, takže je to tak, já jsem doufal, že dostaneme prostě akční adventuru a my dostaneme Division. You can wear je to tak. Whatever you want, any of the outfits, you can be running around in your asylum jail outfit and still have like the best gear score ever. I like it. Our game is a 1-4 player co-op experience, which means that all the missions in the game have been designed to support solo play, playing with a friend, two friends or three friends. For the single player fans, you can play it in single player with bots filling in the role of the squad, so you still feel like you're part of a team. Já se obávám, že tímhle pro mě ta hra skutečně trochu zemřela, no. We can say, well, I think Harley will be a better fit for this mission, so I'm going to switch over and I'm going to try her out. Hele, třeba to bude paráda, ale prostě já třeba už ani nevěřím takovému tomu. Naše hra je pro jednoho až čtyři hráče a každá mise je designovaná tak, abyste si mohli užít solo i ve čtyřech. Jako sorry, ale to prostě nejde. Nejde. A to, co zatím vidím, je úplně typická kooperační styl hry. Kosíš jako vlny nepřátel, no. To jako přesně. A opakuješ ty mise, aby si prostě vygrindil ten set nebo vygrindil tu měnu. Ale zároveň prostě ano, spousta lidí si to asi užije, protože dostane prostě v podstatě live service hru ze světa DC Universe, což je to tak, jenom jako, ne pro mě. Ty, ano. Já nejsem cílovka, no. A strašně mě to mrzí, protože ty postavy jsou super, ten koncept je super, ale nechci live service hru, nechci další Game Pass. Nechci znova hrát opakující se mise a přijde mi teda, že se tam trošku jako prostě bije ta příběhová linearita s tím, že prostě tam budeš opakovat mise a chodit tam s kamarádama znovu a znovu hrát. A víte, kdo za tohle to všechno může? Ubisoft. Plus jako když vidím, jak tam je jako staty té postavy, je tam DPS a lítej tam čísla jako 6800 a podobně, tak to si říkám, vypadá, že jsme skončili. Jsme neskončili, no. Tak, já nás hodím sem do toho okýnka. No. No. Myšlenku. Já už nevím, jaká byla, ale že prostě... Že se ti nelíbí, no. Když tam uvidíš ukazatele DPS a lítající čísloka a... A hlavně jsou z numera, což prostě znamená, jako že na začátku budeš mít těch 280 a pak prostě budeš mít 3000 a pak budeš mít 18 000 a jako... To prostě jako... Je to tak. Chápu, jako na koho tím míří a dost možná s tím budou mít úspěch, ale... Pořád jsem doufal, že ta hra bude právě vypadat víc jako to, co Rocksteady dělali dřív a ne jako to, co se teďka snaží každý druhej. Já prostě... Mě to rozčiluje už z toho samotného principu. Dobrý. Slyšíš mě? Jo, slyším tě. Mě tady nějak všechno vypadlo. Dobrý. To je z toho principu, jako kolik si myslíš, že se těch her jako uživí tohohle typu. Kolik jako jich budeme chtít. Jako Redfall bude podle mě úplně to samý. Asi jo, no. No a Ubisoft si pochvaluje, že jejich live service hry mi dělávají peníze, tak jako OK. Ale sakra. Je zrovna Rocksteady, který má se sebou skvělý Batmany, jako naskočí do tohohle. Hele, třeba to, co nevidět, vyjde v Game Passu. A... Ale když to vyjde v Game Passu... Budeš, investuješ do toho ten čas? Já ne, ale já se pořád snažím jako myslet na to, že my nejsme úplně jako běžný prototyp hráče.
Jo, to samozřejmě, jako... Je dost dobře možný, že prostě tady budou ty lidi, pro který to bude ta jedna hra, do který nalejou spousty peněz, jenom jako... Já si osobně myslím, že Marvel's Avengers byly mnohem silnější značka, než je tohle. Mm-hmm. A stejně na to ty lidi nedokázali utáhnout. Takže... Jako, je pravda, že Marvel Avengers nebyly dobrý, jako ani těma produkčníma hodnotama. A když na tím přemýšlel, ten kombat nebyl zase tolik jiný. No, nebyl, no. No, uvidíme. Deadfish píše, že nejlepší na tomto streamu bylo vidět Aleša a Pavla, tak to nás moc těší. No, díky. Ne, jako já jsem zase happy, že Baldur's Gate by mělo být 31. srpna na PS5. Jako to. To je skvělá zpráva. Já opravdu teda nevím, trochu se stydím za to, že nevíme, nebo si nepamatujeme, jestli už jako v minulosti bylo známo, jestli teda ta hra míří i na konzole, ale s ohledem na ten dlouhatánský Early Access, tak já se musím přiznat, že jsem ji prostě úplně jako pustil z hlavy. Že vlastně potom, co odstartovali Early Access na podzim 2020 a řekli, že do roka to vyjde a pak to do roka nevyšlo a nevyšlo to ani do druhého roka, tak jsem z toho úplně vlastně pustil zřetel. Ale ne, co se dívám, tak nebylo oznámený, že to... Ne? No tak... Tak to je skvělá velká zpráva. Dokonce doteď jsme věděli, jo. Oiro Gamer. Jo. Až teď jsme se dokonce dozvěděli, že to vyjde 31. Tak to, abychom někomu rychle zadali tu zprávu napsat. musím říct, že vlastně mě trochu mrzí, nebo trochu mě zklamalo, že těch VR her tam nebylo ukázaných víc. Jako oni si myslím, že většinou toho narvali teď do toho launche, což jo, je jo. Dobře. A rozhodně jako není nouze o obsah, který byste si teďka na PSVR 2 mohli užít. Takže jo, a největší škoda samozřejmě, že jsme neviděli vůbec ten Beat Saber. Ale tak třeba nás překvapí v dohledné době. A viděli jsme hezký trailer jako na Resident Evil, hezký trailer na Street Fighter a samotný ten trailer na ten Baldur byl super, si myslím. Ale bohužel se mi naplnilo moje obavy ze Suicide Squad, které jsem měl. No hele, ta skvělá zpráva je, že i kdyby Suicide Squad schořelo jako papír, tak ten letošní rok je tak strašně natřískaný za všechny ty roky, kdy se jenom odkládalo a odkládalo. Že jako rozhodně budeme mít co hrát. Tam vychází prostě minimálně jedna velikánská hra. Takže super. Ne, ale víc. Hlavně spousta z nich je časově jako náročnějších. Jako... No, takže tam třeba Final Fantasy 16, že jo? Včera. Přesně, kde Final Fantasy 16 a na to bude navazovat jako Baldur's Gate 3, to se z toho a předchází to Diablo 4, by the way. Oh, fuck. Dobře, no. Takže dobrá zpráva pro nás všechny je, že ať už máte rádi prakticky jakýkoliv žánr, tak se máte na co těšit. Teda pokud nemáte rádi závody, protože ty snad... Jo, vychází Forza. Tak je to dobrý. Je to dobrý, všechno tam je asi. Super, tak jo, tak díky, že jste se na nás dívali. Užijte si hezký zbytek večera a běžte se podívat na Gamesy, kde vyšel dneska nějaká recenze zase, že jo? Nějaká dobrá. Jo, na opravdu špatnou hru. No, ale je tak špatná, až to chcete přečíst. Přesně, recenze na špatné hry jsou většinou aspoň velmi zábavné. Tak se mějte krásně a zase někdy příště. Přesně, čau. Čau. Já nemám ani závěrečné.